Ahoj středoškoláci, máme zde další hodinu matematiky, kde se věnujeme kvadratickým funkcím. Už umíme řešit kvadratickou rovnici a dnes se naučíme řešit kvadratickou nerovnici. Já jenom zopakuji, že kvadratická rovnice je rovnice, která má tento tvar a že ji můžeme řešit graficky nebo početně. A u toho početního řešení jsme si uvedli, že třeba pomocí diskriminantů vztahu mezi kořeny a nebo vytýkáním, respektive rozložením na součin. Tak pojďme si říct, co je to kvadratická nerovnice. No, kvadratická nerovnice, stejně jako kvadratická rovnice, je každá nerovnice, která lze zapsat v tomto tvaru, přičemž zde je znaménko menší, menší nebo rovno, větší nebo větší nebo rovno. Na rozdíl od kvadratické rovnice tu nerovnici řešíme ve dvou krocích. V prvním kroku. Nalezneme nulové body. Jinými slovy, my řešíme kvadratickou rovnici, buď to rozkladem na součin, diskriminantem nebo pomocí vztahu mezi kořeny. A jakmile nalezneme tzv. nulové body, tak v druhém kroku dořešíme už tu nerovnici. A to už víme, že můžeme mít zase početně nebo graficky. Asi bude nejlepší si to ukázat na nějakém konkrétním příkladu. Takže pojďme, jdeme na to. Máme tady nerovnici. x na druhou minus 5x je menší nebo rovno 0. Tak když se na ní podívám, tak jsme řekli, v prvním kroku určíme nulové body. Takže řeším kvadratickou rovnici. x na druhou minus 5x je rovná 0. Tak tady vidím, že se mě přímo nabízí vytknout x, to znamená rozložení na součin. Takže vytknu x, krát x minus 5. Tady už vidím, že kořeny jsou 0 a 5. Já to tady teď urychlím, že to už jsme dělali v předchozích hodinách. Ty nulové body budu označovat jako, nula, jako nulový bod 0 první a nulový bod 2. Samozřejmě mohl bych to řešit i diskriminantem, takže jenom velice rychle ukáže, jak by to vypadalo. Zase bych dostal nulové body 0 a 5. A tak by to šlo vztahy mezi kořeny, to znamená minus b lomeno a a c lomeno a pro vztahy. A zase mě tady vychází, součet má být 0 a součet má být 5, no tak 5 a 0. Takže mám tady tři způsoby, jak se k tomu dostat. Samozřejmě já bych asi zvolil tady ten první v tomto konkrétním příkladě. Tak, jakmile máme nulové body, tak jdeme na druhý krok, tím druhým krokem, takže já si je tady zapíšu, to jsou ty nulové body. A druhým krokem je, že vyřešíme nerovnici. A řekli jsme buď to početně nebo graficky. Tak pojďte první početně. Takže já si tu rovnici napíšu ve tvaru součinu. Jo? Takže x krát x minus 5. K tomu jsme také potřebovali ty nulové body, respektive ta řešení té kvadratické rovnice. Načrtnu si teď číselnou osu, vyznačím si ty nulové body a rozdělím si celou číselnou osu na intervaly. Takže udělám si takovou tabulku. Tady budou ty intervaly, takže od minus nekonečna po nula. Nula tam patří, protože je zde připuštěna ta rovnost. Jo? Pokud by tady nebyla rovnost, tak je tady otevřená závorka. Druhý interval je 0,5 třetí je pět nekonečno. Do svislé části si teď zapíš jednotlivé činitelé. takže x, x minus 5 a potom celek. <těk> tak, a teď budu hledat, jestli na těch jednotlivých intervalech jsou ty jednotliví činitelé kladní nebo záporní. Takže vemu si libovolné číslo toho intervalu, takže tady minus jedna, beru nějaká vhodná čísla, takže minus jedna. Když dosadím minus jedna za x, dostanu minus jedna. Minus jedna je záporné, takže vyznačím si minus. Minus jedna a minus 5 je minus 6, tak to je taky záporné. Vemu druhý interval 0,5, tak tady se mi hodí hodnota 1. Tak 1 je kladná, 1 minus 5 je minus 4 je záporná, a v posledním si nějakou vhodnou, třeba 10. Neměl bych brát ty krajní body, protože podívejte se, když dosadím 5 minus 5 je 0, tam o tom znamenku nemůžu mluvit, jo? takže neberu krajní body. Jo? 10, 10 minus 5 je teda pardon, 10, tak to je kladný a 10 minus 5 je 5 a to je taky kladný. Tak a teď potřebuji ale, já mám tady součin na levé straně, takže proto mám tady i ten třetí řádek, kde vynásobím, to znamená teď ta znamenka potřebuji vynásobit. Minus krát minus je plus, plus krát minus je minus, plus krát plus je plus. A hledám teď, že to má být menší, takže záporné. Minus je tady, takže řešením je interval 0,5. My si to ukážeme v příští hodině ještě na dalších příkladech, takže pochopíte, jakým způsobem se to řeší. Tady je to jenom ukázkový jeden příklad. Tak pojďme na graficky, to znamená, já si vezmu tady x na druhou minus 5x, že je funkce. Zobrazím si graf, takže vidíme, že a je Jedna, to znamená, vrchol bude směrem dolů. A nulové body mě říkají průsečky s osou x, 0 a 5. Tak a teď máme najít, že má být menší nebo rovno nule. Ještě jednou ty 0 a 5, je tady rovnost, takže patří, proto si je vyznačím plně, ty body. Tak a teď máme řešit, že je menší nebo rovno nule. Jo? Tak jinými slovy, kdy je ten graf pod osou x? Kdyby bylo větší nebo rovno, hledám na to sou x. Takže po to x je tady všude a to je od, 0 po 5. Mám vyřešeno. Jo? Takže můžeme zhrnout. Kvadratická nerovnice je každá nerovnice zapsaná tímto předpisem a řešíme ji ve dvou krocích. V prvním nalezneme nulové body a v druhém ji dořešíme buď to graficky nebo početně. Pokud to teď zhrnu, tak v tom prvním kroku máme tři možnosti, jak to vyřešit. To znamená rozkladem na součin, diskriminantem nebo vztahy mezi kořeny. A v druhém kroku početně demografické. Já to teď můžu různě kombinovat, takže mám, podívejte se, celkem šest možností, jak řešit takovou koloratickou nerovnici. Samozřejmě použít ten postup, který v ten okamžik se mně zdá nejvhodnější a nejrychlejší. Tak, to by bylo dnes vše. Já se s vámi rozloučím odkazem na další videa do matematiky pro středoškoláky. A příští hodinu budeme pokračovat a ukážeme si už konkrétní, jak řešit konkrétní příklady na kvadratické nerovnice. Prozatím se mějte pěkně a u příští hodiny nashledanou.